окна. A to mi stále. Tak, sit. Zůstaňme, odcházíme. Zůstaň. Štěňátka stojí před něma jenom. Vrátím, štěňátka se vrátí, dají odměnu. Stůj před ním, úplně se nemůže pohnout, jo, Luci? Vy se vrátíte, všichni dáte odměnu. A hned odejdete. A odejdete daleko, až za auta, nebo do lesa, nebo kam. Lepší to máte za ty auta. Posadí a odejdi, jo? Zůstaň. Tak vrátíme se k pejskům. Odměníme. Dáme jim lehní. Hej, to říká jen teta Martina, ty říká jen lehni. Neříkej hej, ne. Řekni jenom lehni, jenom jeden povel. Víš? Neříkej to hej. Vrátíme se k ním, uděláme dvě řady. Dvě řady, jo? Půjdete sobě? No. Tak jak včera na tobě, nebudem to kombinovat. Všichni položíme psi a jdem doprostřed a štěňátka stojí před štěňátkama, jenom zůstaň, jo? Jenom sedni, jo? Tak a teď jdeme až k těm druhým psům. Jsem si vás chtěl jen hezky natočit uprostřed. Tak, teď se vrátíme ke svým. Dáme jim k noze a všechny je položíme do prostředka, jo? Položíme do prostřed a budou koukat na auta. Bude jedna řada. Ty štěňátka půjdou tam na kraji klesiku a budete tam stát jenom před něma. Co? Jo? Zůstane ležet? No tak ho polož. Noze. Dáme lehní a odcházíme. Ani neříkejte zůstaň, jenom lehní, jo? Dali jste lehní, jo? Budeme je pak přivolávat, jo? Podržte někdo štěně Luce, ona ho přivolá. Luce, podržte někdo štěně? Díky. Teď mu dobrotu. Tak a posaď. A Jenny. A dej si ho k noze, ukaž mu k noze. Vod ho tam dobrotu, ne tím vodítkem, jo?
Teď to zkus znovu, běž před něj a přivolej ho. Tak, hory. No, a posaď ho, oblouček. Tak oni měli lehni a ne zůstaň, jo? Takže začneme po jednom přivolávat. Přivoláváš? Vždycky tady odsud, první, druhé, jo? Po řadě. Počkejte vždycky, až dojde ten. Ne, běžte vrátit, kdo se rozbil. Běž si za to, jo? Za Ivou. Já tě neruším. Kluci. Kluci. Zkus na volno. Zkus na volno a ti chodí. Dobratu, no, před nosa je to. Ukaž mu dobratu. Tak. Ivi, teď běž tam před ně ty a podržte někdo Ivi a štěně, jo? Pojďme za. Běž tam, máš před ty psy kousek. Ano. Tak. Dobrý, teď posaď už. Už posaď, no. A teď k noze. Sadíš. Tak, už jiní položíte psi a jenom lehni a půjdete sem a zase budeme přivolávat, jo? Jo, jo, ty hnedka, jo, první, jo? Teď ne. Tak běž jen do půlky, Davide, jo? Ať to neděláš těžký, jo? Jenom do půlky. Ježi, Jenny, halo. No a tak zavolej. Tak zase od kraje začneme volat, jo? Pozor, co ten goldenek tady? Tak další přivoláváme. No zem. Tak přivolej, Milo. Kdo se baví na poslušnosti, platí Morgana. Horkýho. Tak ještě jednou to uděláme, jo? Ať to ti přiuměj. Potom si nachystáme aporty. Ty dáš k noze a projdeš kolem nich, jo? Pojď s tím štěňátkem kolem nich, jo? Dej k noze, Jenny, k noze. Tak zrychlí to a dej tu, pořád vytáčíš ruku moc doleva, dej si ji před nohu, jo? Před stehno radši. Jo, tak, tak, to je ono. A zvení to ještě navíc. Ty si ho přivolej. Přivoláme. Přivoláme. Pojď jen.
přivoláme. Na toho Goldena musí nějakou morzovku námořní. Počekáš, budeš v náběru. A jo, zapomněl. Ten je chytlej. Máme damiky? Noze, no, sit. No, tak nemusíš zůstat, no. Tak, teď dáme k noze a jdem na druhou stranu. Jo? Počkej, počkej, Katka, jsem promiňta. Teď dáme k noze a jdem na druhou stranu. A nesmí ho vzít, jo? Tak teď je posadíme, dáme sední, ne zůstaň a půjdeme na druhou stranu a pak je budeme přivolávat a pískat jim, aby si je vzali ty damiky, jo? Já ti odejdu, já tady nejsou, jo? Pojď k noze. Jo, ty, tak ještě, počkej, tak ty to nedělej, jo? To je štěňátko. A štěňátka to nedělaj, David tady není, že? Pusta. No. Ne. Určitě ne, jo. Bylo těžký, víš. No, zeď. Tak ona, to je ona. Když se mě nevlezete do záběru. Tak, no, zeď. Běžu posadit? Jdeme posad? Tak dobrý, buď u ní. Tak začne Katka, jo? Katko, potichu ke mně nepískej a pak jenom zapískej, hledej, jo? A zapískej, hledej. Tobiku, přivolej si ju. Přivol. A pískej, hledej. No, teď už je pozdě. Takže Jana. Janak. No a zapiskej, hledej. Tak moc nepiskejte to ke mně, jo? Spíš ukazujte, jo? Milan? A piskej, hledej. Takže Tomáš? Můžeš? Martina? Počkej, Martina. Aha. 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 Pištělka pod bundou nepíská. Tak. No a zkus Milo, a Martino. A pískej. Komu tady byly ty aporty?
Tak pojď si ho vzít teda, jo, normálně s ním. A kdo to ještě jeden tady někdo má? A písni ke mně. Nech si to dvouma rukama, jo, Tobi. A potom dáš krásně k noze, jo? A dej k noze. Výborně, já pochválím. Tak teď budete všichni položit do prostředka psí hlavama k parkovišti a pak jim přehodíme ty dámyky přes hlavu, jo? Vrátíte se pak autům. Takže uprostřed je otočíte. To měl Alex těžký asi teď, ne? Tehni zůstaň a odcházíte. Zůstaň. No. Takže... No. Lehni. Alex. Lehni. Takže začne Martina vzadu. No, Martin. Řekni no. No, položu, jo, Milo. No! Alex! No! Dej si ho k noze. No! Tak teď si běžte ještě pro ty dámyky. A pak se vraťte na své místa. On si pochvál tu Miu, jo? Někdo si tam sedl? A teď to je tešení doprostřed tady před psi. No, zůstaň. Zase si to vemte. Tak teďka si běžte pro psi a běžte k autům s nima, jo? Běžte si pro psi a půjdete tam, kde jste teď byli. A k noze jdem. Nějak zaraz, počkej Davide. Jdem k noze. Otočíte se. Takže odjíž dáš mu aport, jo? Zůstaň. Neuď. Aport. Aport. Zapiskem mu hledej. A písni ke mně hned. No! Běž. A for. A ke mně písni. Zatleskej, on se na to zvykne. Jinde než kolektivu nenaučí tohle. Zůstaň. Tobík. Pískej, hledej. A pískni ke mně. Mia? Já mám zkusit tu stopovačku. O, zkus to tak asi, ne? Jo. Ne, věř si. Počkej, nemluvte. A teď hned pískni ke mně. No! No! Zůstaň. No! Voleju, jo? No, dobrý, a stůj a couvej. Pust? No, pust. A dej si ho k noze, jo?
Dej si ho k noze. Tak. Dřevní k noze a běž se zařadit, jo? Víš to? To půjde, ne? To bylo lepší. Tak. Postupně. No, komu utekl pes? Tak zavolej si ho. Když nemáš jistotu, tak si ho přidrž, jo? Hlavně, že ti neutekl s Míjou, teda hlavně. Tak. Tak. No, Verka? Martina, už můžeš. Už můžeš, ano, jo? Vicky, můžeš? Dobře, jo. Martino, můžeš? Tak Milo, můžeš, jo? No vidíš, já už to nosí aj ve skupině.